Takže čau lidi, já jsem Petr a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to je mapa parkour, která se jmenuje LOL. A nejsem tu dneska sám, ale jsem tu tady společně se Stevem. Já jsem jen A bude to fakt mini parkour. A já jdu... mapa a nemlad někoneček. Jo. Takže já vám přečtu, co tady je napsané. Ahoj, mé jméno Lenka. Mapa se jmenuje LOL, to jsme chtěli vědět. Užij si mapu, no. Mapa je pro koho? Ježiš, ty jsi to zbořil. LOL jsem tam napsal. Ne, no ještě, já jsem si to přečím, protože ještě a je to mapa pro Petra Biško. Tak. Hej, vezmi to. Hej, v té čestce nic není, ty jsi to čorla. Co je? Ty jsi umřela. Já jsem umřela. Hele, v čestce... Co? Já jsem zase umřela. Tak, Prosím tě. Tak, Měli jsi na parkoury, tak já to... mlíko, tak... Cože, tam je psí mlíko? Ne, já zase umřu. Ne, já zase umřu. Pomoc, já umřu. Za to, že jsem tady byl první, tak ty máš boty. Aha. Ne, pomoc, já hořím. Hej, jízda... Hej, tak si dej spít, ne? Já nemám Hej, ty se sem portla. Hej, kámo, jakýho si bereš? Já si beru tohle... Ne, Ryder. Hej. Počkej, já jsem si nic nevzala. Jo, to je... Já jsem si od tamhle nic nevzala. To je parkour s tím, s koněma. Ne, to jsou asi jenom závody. Ale já mám takový menší problém. Já jsem si nevzala věci z čestky. Hej, za mnou je, jo, ten kůň je zpomalý. Hele, počkej. Dojeď zatím do cíle, já se to... Já, ale když tohle to nejde přeskočit. No jde. A jo. Jej, hej, počkej. Hele, Čekej v cíli. na co máš co je ten lime die? Asi to jsou nějaký ty bloky. Bye bye, koníčku. Asi to jsou nějaký ty prostě pomocní bloky. Třeba, že to jsou jenom... Ty jsi na začátku, já jsem na konci. Já si to asi tady Psí mlíko, já si uložím. vezmu psí mlíko. Ty jsi nevzal ten bot, nebo co to je? Co Já to jsem tady si máme? vzal ten Šelkovka, já jsem si vzal ten zelený. Vestička, tepláky. Hele, můžeš se jít vyspat, já tady spím. No tak já si vezmu postel, ale hned. Já si to chci... Uložím se. Dobrou noc. Já taky A se krásné sní. Jen máme menší problém, ne dobrý. Že jo, dobrý problém. Kudy A mě tam bylo... Ježiš! A ono tam bylo napsané neničit bloky. No to je fakt super. Já jsem nějaký zničil. Hele, počkej na mě u toho. Co tam je? Jak se jmenuje mapa? LOL. Počkej. Čau, koníčku, můžeš si zdrhnout? Jo, já vím, jaký je v tom rozdíl. Tak? Velký leno. Ty jsi fakt Hej, neprozrazuj to. Takže ono tady je velký a tady malý a já... Hele, ty jsi ten drupr skočil, nebo si podváděl? Skočil jsem ho. Tak tady, Já skočila! A nejhorší je, že ty... Kdo jsem? Lenka, Kiki. Asi Kiki. Lenka, ne? Hej, ty seš... Neprozrazuj mi to, jinak to bude moc lehký. Jo, jsem na konci, ukáž. Hej, kolik máš nemetek? No co máš tady ty sedačky? Nekecám, to nejsi. Hej, kámo! no. Tady to máme ohodnotit limit vajíčkama zelenými. A Dej sem ty vajíčka zelený. Ty limetky. Já je tady musím narovnat, aby to vypadalo jako ty její zelený vajíčka. dej ten je v obráceně. Tak se rozluč, tahle mapa se mi líbila. Takže- A se určitě taky. Takže tady to je konec videa. Já doufám, že se vám líbilo. Byl to fakt mini parkour, ale i tak doufám, že se vám A ještě líbilo. počkejte, co kdybychom si ještě zahrali? Hej, tady je hned bedrock. Fakt? No, když on je hnedka všude bedrock, takže jako na rovince, jako. Já nechápu, proč tu mapu dělala na rovině. Hej, když máme tolik času, dáme si ten parkour znova. A nebo hele, já mám lepší nápad. No jaký? Co kdybychom to šli ještě jednou, co kdybychom si... Jak dlouho nám trvala tato? 4 minut. Tak jako to si ještě může... Ne, já
ještě tam to co. Ne, já už končím s tímto videem, já doufám, že se vám líbilo. Bude ještě 3. let's play tady s tím mistrem a já i tak doufám, že se vám to líbilo, takže čus!